teď právě se to hodí. Jo, hezky se usmívej, ty se nás počíš. Zvukově. Jo, jsi tam. No, většině mi. Tak řekni, jak se jmenuješ? Jak se jmenuješ? Jakub. Kuba, píš to ospět. Tak už je to dobrý. Ne, už ne. Už ne? Už ne. Už ne. Už nebudeme? Už ne. A tě vezmu ještě takhle z druhé strany, počkej. Už ne. Už nebudeš pionit. A pořád se dívá. Jo, už to ne. Už to ne.